Zdravím, u hry Builder Simulator, nebo stavitel spíš, jo. Jsem si to přeložil. No a tady s tím teďka zápasím, protože je to v cizinštině a docela zajímavý. Tady ten tutoriál, ten byl snadný, protože to... Tady tenhle ten ňouma furt do toho kecal, ale je tam mafu v obrázku, tak se to dělalo podle obrázku. A ty se tady dělá ty kontrakty. A tady to by měl být poslední. Tak budu zkusit. Čekal jsem. Foundations, walls, interior, everything depends on you. Still, you have to work based on the client's blueprint. Even so, it's pretty exciting. Come on, partner. We have a job to do. Čekal jsem teda, že to budou třeba okna nebo prostě nějaký interiér a oni tady budou chtít asi, abych to vydlabal celý. Tak se jde dlabat, no. Jedu teda přes ten VMOD, momentálně nemám zapnutý ani jeden ani peníze, ani jakoby, no nemám to zatím usnadněný. Ale na všechno dojde. Na všechno dojde. Takhle, kdyby se šalovalo rychle v reálu, co? A? Nedošlo mi to, ne? Došlo? Asi jo? No, na moutě prdel, došlo. Velebnosti. Tak, cementu, fous. Tak ne, no, tak já to tam první naleju.
Tak, je to. Až... Vem to. Vem to. Tak ne, no, tak... Tak to nech stvrdnout, vole, no. A šetři, vole. Nebudu znova míchat. No, je. Ještě. Není tady žádná díra nikde. Ne. Takže to tady někde takhle hodím do roští. Nevím, jestli to jde brát lopatou, házit zpátky do míchačky. Neskoušel jsem to. A takhle to je i rychlejší. Tady to takhle hodím do šáší. Jo. No, vezmu hned tady tohle, to tam bez tak půjde taky. Jo. Ne. Co tam chceš ty? Tak to zase prodám, no. On nechce kostku, on to chce mít těkutý.
Hele, já tam mám hopno. Pasršplouch. Ale už. To je lívanec, jak se to tam mrzká kapr na suchu. A tu stojím daleko, nebo co? Zase než to veme. Vem to. Tak ne, no. Proč se nechceš vysypat do toho kolečka? Aha, ono to nebylo namíchaný. No jo, tak teď to pojede. Když dám auto, naplní se to auto, nebo ne, naplní? Jo, naplnilo se to automaticky. Ano. Jo. To by bylo, abych se netrefil. Vemeš to? Já se jestli tohle bude stačit. Aha, já zase nevyjedu. Už.
Já to udělám, když to bude úplně docházet, tak já aktivuju, aby mi to nedocházelo. Tak, teď už by to nemělo obejívat. Tak. Tohle vypustím. Jo. Ale... Jo, tak stejně bych to musel vypustit, protože budu dělat to. Tak. Je skvělý, tady ta minihra, když se člověk trefí, tak ono mu to takhle zaplácne celou tu řadu. A já bych to měl mít teďka deaktivovaný. Jo, mám to všechno deaktivovaný. A video je dokonce nahraný. Tak, jdou se koupit těhly. A mám to deaktivovaný, ale stěží se mi to. To bere z toho kolečka teďka, nebo co? Vypadá to, že jo. Ne. Cihlu čapni. Cihly došly? Na mou ti prdel? Došly posly, pošly. Posly. Není. Aha, to zase, když má tu lžíci, on to se lžíci neumí zmáčknout. To je taky kus od sasa. Já to nechám stát pod míchačkou. Co?
rychle namíchám další fofrník. Tak. Já jsem zapomněl. Šup. Ale no tak, neděli k jávu. Ale, matko přírodo. Zase vypumpovaný. Ale já teďka aktivuju ten V-mod, takže mi to teďka už nebude ubývat. Teď už to pojede furt. Hotovo jo? No? Není hotovo, tady ještě. To je kolik? Jeden, dva, tři. Ještě jdu rovnou koupit čtyři překlady.
za chvilku už nedošáhnu. A? Pacholek jeden. Jo, tady to ještě to tam je taky plácnu. Vyskočí. Vyskočí, ale je mu to govno. Postav to tam, ty. Tak, hej. A mně si jen tak nepřijdeš. Já nemusím to ani zpívat skřítkové tesaři. Ale chybí tady Leontýnka, nenosí pivo.
Já už budu pokládat strop. Ne, chci štafle. Vem tam tu lopatu, ty vemínko. Vidím, že jsem ještě nezahučel dolů. Tak a teďka, to bude asi ono, ne? Já jsem chtěl říct, že 10 jich asi bude málo, ale já už mám zapnutý to, že mi to teďka nebude ubývat. Tak, okna a dveře. Jedna, dva, tři a jedny dveře. No, tady ty. Nebudu nad tím nějak dlouho spekulovat, prostě tam nějaký okna prácnou a je to.
No, teda. A věřil Fungundinu Rujou. Někde mi něco chybí tady ještě. No, a bude mít postavíno, ne? A nemá postavíno, ještě bude vymýšlet do vadiny. Co tady všechno mám? To poprodávám, abych měl. Tak a tady chceš. To šli, jo. A to ti stačí, pacholku. Není. Není. Kolik stačí jeden, ne? No, hovno jeden. Počkej, ale tady. Co tady chceš za ty zamatrošty? A on do ní. No, měl bych chtít tohle, ale... Jo, ale já tady potřebuji ještě... Nechci. Minule jsem tady lítal, když se mi to nechtělo dodělat ta mise. A já jsem tady měl
Jeden neutažený šroub. A tady proč mi nejde to? Jo, to je zrovna ono. Otáhni to. Proč to nejde? Jaký jede něco? Není. Není. Jsem to zaskoupil za hovadinu. Ten tady chce. Mal to. No. A tenhle ten a já mám jenom jeden. Jak já se tady toho pozbavuju. A ty jsi to chtěl, co? Tohle. Jo, teď jsem zaspal. Zasejk. A došli, došli. Takže já za chvilku na to neuvidím. Tak. Už jsem zase velký. Ale nekeci, že jsem to měl úplně do mrtě vypičítaný. Aha,
Aha, tak teďka. Počkej, já si ti tady takhle. Hop. Já si myslím, že tahle střecha bude úplně ideální. Tomu tady na tomhle bude úplně stačit. Koukáte, co, jaký jsem mistr truhlář? Červotoček vyšitej. Ale teď jsem si tady nějak... Já jsem si teďka tady nějak úplně rozbil. Jo, i mistr pokrývač. No tak zrovna tady tenhle ten hřeben jsem teďka nechtěl. Jsem chtěl ten hřeben až nakonec. Ale i mistr pokrývač se utne. No. Ty ještě chceš ty. Aha, pán chce fasádu zateplit. Asi tady to, že jo. Ne. No, to je matroš, tam nebude zima. Aha, já jsem to tady nerozboural. Co ti došla baterka nebo co?
tak zase nic, tak, tak nám došly baby. Jako kdyby tady tohle nakupování bylo nějak složitý, tak bych to bral přes ten VMOD. Jo, mám ho sice, jedu přes něj, takže kdykoliv se může zapnout a materiál nebude obejívat, nebude se muset ani kupovat. Co je tohle? Ne. Co tu někde zapomněl? Nezapomněl, ne? To všude. Vytnout exteriér. Ale... To je voda, jsou podlahy. Míchačka tady není. Hele, ty. Ale to bude určitě tohle z toho chtít barvičku.
Chce tu barvu. Tak jak tě mám omítnout, ty ve jméno Kravský? Sádrovou štětkou. Počkej, to jako si děláš koválečkem? Jako ne, nebo jo, jo. Počkej, to je zase něco. To je šajs nějaký zase. To je malování. Jakou sádrovou... jakou sádrovou štětkou tu chceš omítnout, vole? Tady z toho jsem teda jelen. Já bych tě rád umítnul, ale jak? Mě by zajímalo, proč mi to nejde.
Počkej, já to takhle všechno prodám a vyzkouším. Tohle nechceš. Tohle taky nechceš. Tohle taky nechceš. Taky nechceš. Taky nechceš. Tak já nevím. Jo, vem na to lopatu. No. To mám, ale jako proč mi to nejde? Je izolovaný celý, nebo není? Je, ne. Není, tyjo, tady mi dole chybí izolace pod oknama. Proto mi to nejde. Ono totiž jsem neměl to. Kde to je teďka zase? Toho jsem si vůbec nevšiml, že já nemám izolaci pod oknama. To já tady potom můžu překlásit, to překládat a běhat jako tajtrlík. A teďka už by to mělo jít, ne? Štěrkovou. Štětkou. Který to byl tenhle, ne? Jo. Ale ti tam dám jiný ten, ale... Matroš. Třeba půjdeš do dřeva. Není. Tak si naber. No. Jo, ty máš teda spotřebu. Kámo, ty žereš jak kyselina. Tram, tarada. Dá domeček, bude mít to tady za chvilku. Jo, takový útrapy jsou, když člověk neumí cizinecky. Ale člověk zase může být blbej, ale musí si umět poradit.
Ačky, ale já si ještě zavřu dveře, tak. Ale to by bylo, abych mu to tady teďka nescákal. A za to, že mě teďka takhle potrápil, tak mu nacákám i do očí. Aby věděl, pacholek jeden. No a tady ještě. Nechci tebe, tebe chci. Víš co? Hej, sice jsem se s tím natrápil, ale je to. Tak, tady zatím nic není, takže... Takže takhle se teďka tady já trápím. Takže já se loučím a zase někdy příště u něčeho čus, bus, autobus.